Johanko, koukej, tady je Bonnie, to je maminka. Ne, Bonnie je dcerka a Bianka je mota, jo. V každém případě to je šipátko a klisna. A ty tady v horách, tam, kde já teď budu pracovat, jsou vlastně hustové a takhle si spolu užívají toho sněžení, protože jim je dobře, jo. Jako by bylo nám dobře, kdyby bylo si s maminkou a kdyby byla maminka se mnou, protože to bylo tady, kde jsme mohli žít již nějakou dobu aspoň. Tak, mějte se hezky, koňáci.